Miro, čum. Páně. To tam čumíte, převlíkat. A dneska není trénink, pane Nátek. Ale mám si pro tebe dojít. Já nemám ani věci sebou. Pojď radši, pojď. Nejste baletky. Chci vás vidět jezdit po prdeli. Nebo neblázni, nehrajem Bundesligu, ne. Takovýhle dávky ty kluci nevydržej. Tak si to zopakujem. Na žádný ťukec nemáte, jste dřeváci a proto taky hrajete v okres. Stávaj, stávaj! A se vrať. Když nemůžu chodit. Tak běhej. Já mám strach, že to s ním sekne. Vy jste si jako ničeho nevšimli? Ulijili jak sádiový ježek, pane Ulí. Nikdo se to nesmí rozvědět. Chlastali jak pěkoplej, nepije. Pane Nátek má srdce v pědeli. On je jako vážně nemocnej? Jak chceš ty kluky dál trénovat, když jsou proti tobě? Pak oni byli někdy se mnou. Když nebudu hrát, já nebudu hrát nikdo. Ty seš ale fakt blbec. Budeš muset absolvovat psychologický testy. Pepíku, já myslím, že nemáš šanci. Hřiště. Míč. Slavě. Ne. Sigma Olomouc. Ty vole, vlád! Jeďtej! Jak je to vůbec možný? Teď je přece sobota. Máme zápas. Jo! Ty vole! Hezky! Konečně, ty vole! Konečně!